A ten je praštěnej zase. Hele, Luceno, pojď se na něj podívej. Pojď se podívej na toho pásovce, jak blbne zase. Jo, jste krásný. Pojďte, ještě půjdeme na toho pásovce. Jo, půjdeme na ty opice. My jdou na černou. Ale máme černou. Hele, blbne. Počkejte, opět se hodně, to mají potřečení. Jo, tak tady čemu. Hele, co to s tím dělá? Se zbázil na dobro. O, to je moje velký. Tady je největší, máme. Hele, to, ty jo. Co to je, máme?